Ano, dostáváme se k třetímu příběhu, který bude na téma nefunkční deodorant. Comtesa de Sante ve svém buduáru si zrovna upravovala. Její sluha Julien se rozhodl zaspívat. Ve vteřině se za ním objevil zbor. Nikola, otočí a usměje se na nás Martin. Jak se na nás otočí Jiří, nechává na něm, protože je jeho. Existenciální krize. Uvidíme pokračování příběhu a sice začneme mluvením Žižal. Thank you.
začali tykat. A Žížela měla jasně zákeřné úmysly. Chtěla svést matku rodiny. Ano, se rodiny. Vidíte, chtěla bych vás svést. Přímo tady. Pokud nechcete být svezena, tak moment. Ty nejsi Žíža. Tato to není Žíža. A byl jsem odhalen na... Odhalen. Nemali jsme se si dát nalhávat. Dědo! Prosperující parfumerické monstrum.
podíl. Tvůj podíl je... tady. Ale ještě jeden už byl tady. Na úplník. Při pozdějším úplňku, ale o tom až pokračovat. Takže poprosím pány, teď bychom to zkusili. Už se můžete dokonce dívat, no, teď bychom to zkusili s tou demokracií. Červená kartička pro další pokračování seriálu o volení Žižal a žlutá kartička bude pokračování nefunkčního deodorantu. Počítáte si to sami? Žlutá! Žlutá! Budeme 99. Budeme pokračovat nefunkčním deodorantem.